Dobré ráno, Ocko, vítám vás při sledování a poslouchání dalšího podcastu společnosti ARAK. Dnešním hostem je dáma s velmi zajímavým a s velmi důležitým povoláním. Paní Jana Táborová je dentální hygienistka a v současné době je tento obor zcela odříznut od výkonu své profese. Dobrý den, Jani. Dobrý den, pane doktore. Jak se cítíte na druhé straně? Tak je to celkem dobrý. Je pravda, že tady sedím málo kdy, ale není to nic hroznýho. Takže to je sdělení všem pacientům, že to není nic hroznýho tady. Dá se to krásně vydržet úplně bez problémů. Jak jsem předeslal, dentální hygiena je jeden z hodně ohrožených oborů v téhle chvíli. Je, hodně. Teď v podstatě nepracujeme, nebo jestli někdo pracuje s hygienistek, tak velmi málo a omezeně. A hlavně vůbec netušíme, co bude dál. Já dosti sleduju diskuzní fóra, ať už České stomatologické komory, nebo diskuzní fórum o provozu zubních praxí. Ale je pravdou, že řešení dentální hygieny je tam zcela minoritní záležitosti, co vy na to? Je, zaprvé řeší se hlavně jako zubaři, což je jako celkem pochopitelné, protože jako dentální hygiena není akutní ošetření, jo, v většině případů, ale je pravda, že prostě to skoro nikdo neřeší, co opravdu s náma bude dál, jak to řeší ochranné pomůcky, řeší se z ministerstva zdravotnictví dodávka v podstatě jenom pro zubaře, to, že hygienistka tam je a pracuje, tak nikdo tohle neřeší, nikdo nic nezajišťuje, takže jsme zůstali tak nějak jako viset někde v prázdnu a čekáme, co bude. A profesní organizace jako Asociace dentálních hygienistek vydává k tomu nějaká Tam to přijdou určitě jako aktuální informace, jako třeba když je hygienistka dělá opravdu jako na svůj vlastní živnostenský list, takže opravdu jako tu podporu z toho státu, tak jako klasický živnostník jako může dostat a podobně. Ale jsou tam věci, to třeba, kde jako bychom mohli dostat tady ty ochranné pomůcky a tak dále, to v podstatě nikdo z nich jako neřeší. Myslím si, že je to i trošku tím, že jako asociace hygienistek nesjednocuje nás všechny. My nemáme povinnost tak jako vy, zubaři, vlastně v té asociaci být a nejsme tam všichni, takže myslím si, že i tohle je trošku jako ten problém a to kritické místo. Vůči třeba té povinnému členství v České stomatologické komoře se mnohdy zvedávají jisté bouře nevole v jistých obdobích. Teď dochází dle mého názoru rovněž ke štěpení názoru v zubařském stavu. Uvidíme, co přinese další doba, no nicméně zubaři ano, ty většinou řeší svoje ekonomické problémy, svůj hygienický režim, svůj provozní řád. Nicméně stále mi uniká do jisté míry ten pacient. Protože dentální hygiena je zase oborem, který směřuje směrem k pacientovi a je takovým tím v téhle chvíli pro zubaře kontraproduktivní záležitosti, protože snižuje množství potřebné péče, jako je vrtání a další a tak dále, tyhle věci. Neměl by se ta, řekněme, povědomí veřejnosti o dentální hygieně, potřebnost zasahovat preventivně u sebe zvýšit? Mělo by to být v podstatě i před tady touhle krizi, ta prevence je nezastupitelná a pokud budeme dbát na to, aby pacienti o sebe dbali a měli ty informace o té prevenci, tak samozřejmě se sníží i počet těch zákroků u zubařů, jako plomby, různé čištění kanálků a tak dále a tak dále. Takže ta hygiena tam samozřejmě má nezastupitelné místo, ale teď momentálně nikdo neřeší, odstavili ji v podstatě, jako bych řekla, na druhou kolej s tím, že to není akutní ošetření a v podstatě ve většině případů se úplně stoplo. Ona pojetí té akutnosti právě je trošku diskutabilní, protože
i z hlediska koronaviru se předpokládá, že by se mělo jednat preventivně. Preventivně by člověk měl začít u sebe. Měl by si být veden ke zvyšování odolnosti organismu, zvyšování imunity, k správné životosprávě, správné péči, hygienické o své tělo. Teď se dostaneme do fáze, kdy se budeme bát na cokoliv sáhnout, bez toho, abychom se potom neumyli, abychom se nedesinfikovali. Myslíte si, že třeba bude více alergií na dezinfekční prostředky? To si myslím, že bude. Myslím si, že i jakoby u kožních lékařů, myslím si, že přibude pacientů s ekzémem a tak dále, protože přece jenom denně, když si myjeme několikrát ty ruce, dezinfikujeme, tak prostě ta pokožka je vysušená a nedělají to úplně dobře, což my že z práce známe. Samozřejmě běžný pacient nebo lidé úplně to tak jako nemají a myslím si, že ten nárůst tam určitě bude. A myslíte si, že je možné v téhle chvíli, nebo za jak dlouho je možné zahájit v jistých omezených podmínkách třeba provoz té dentální hygieny? To se vůbec neodvažuju odhadovat. Vůbec to nedokážu jakoby řádově, jestli to bude za týdny, za měsíce. Vůbec nedokážu říct, bude to asi hodně záležet na celkové té situaci, jak se to bude celkově vyvíjet. Myslím si, že samozřejmě ta hygienistka by mohla pracovat v té edukační fázi, jo? Ale zase tam by do toho musel hodně vstoupit asi s velkou pravděpodobností, řekněme třeba stát s preventivníma programama, které by v rámci třeba zdravotního pojištění by byly hrazeny a tak dále, aby ten zubař toho pacienta, který má nějaký problém, mohl odeslat k té hygienistce s tím, že ona si s ním, řekněme tak jako laicky, povykládá, řekne mu proč a jak o ty zuby se má starat. A není tam potřeba, řekněme, toho kontaktu v té dutině ústní. To by mohla vykonávat i jakoby teď. Ale takový ten výkon, kdy opravdu čistíme, leštíme ty zuby a tak dále, to si myslím, že bude asi běh na další trať. A samozřejmě v omezeném množství to jde. Jde to dělat jenom ručně, kdy eliminujeme vznik toho aerosolu, řekněme, úplně na minimum. Ale i tak je tam ten kontakt s tím pacientem, otevřená dutina ústní. My jsme těsně nad ním, jo, ta vzdálenost, tady 2 metry, to vůbec jako nepřipadá, že u nás v úvahu a tak dále a tak dále. Takže tam nedokážu fakt jako odhadnout, kdyby to tak mohlo jako se vrátit zase zpátky. Já si myslím, že je to moje soukromá úvaha. My jsme se tady snažili po řadu let, dá se říct desítky let, už teď nastavit nějaký standard, že ta dentální hygiena je nezastupitelným prvkem ve stomatologické péči. Je zde 13 nebo 14 škol pro dentální hygienistky v České republice. Nebudou dentální hygienistky propouštěny, protože ten zubní lékař, ať už z jakýchkoliv důvodů ekonomických, protože jestliže bude mít zařídit vybavení té ordinace složitým odsávacím systémem, nebudou hygienistky ty, které to odnesou jako první v těch zubních ordinacích. Je to klidně možné. Trošku se toho i obávám, protože už i teď jsou určité zprávy, že někde to takhle jako vyřešili. Protože pokud je hygienistka byla zaměstnaná a teď momentálně hygienu vykonávat nemůže, tak ten zubař nemá důvod ji dál zaměstnávat. Takže jsou už i třeba ordinace, které řekněme třeba na rok úplně stopily hygienu, hygienistku propustili a uvidí se, co bude dál. Takže je klidně možné, že i tohle nás potká, což bude velice nemilé a myslím si, že to bude mít neblahý dopad hlavně na ty pacienty. Já si osobně myslím, že zde je důvod zamyšlení třeba i u zdravotních pojišťoven, zda z některých hygienistických úkonů neudělat úkony pojišťovnou hrazený, protože zcela jistě, pokud se v rámci prevence vrátíme o několik, a dá se říct, více let nazpět, tak budeme zase ztrácet čas u generací mladších, protože zubní lékaři v žádném případě nejsou schopni z hlediska kapacitních důvodů, časových důvodů nabídnout pacientovi to, co
ve spolupráci s nimi nabízí ještě dentální hygienistka? Určitě, pokud by pojišťovny přišly s něčím takovýmhle, tak by to bylo určitě perfektní. Byly už různé takové jako vlaštovky, kdy třeba i část hradí pojišťovna, jako třeba vojenská, tam to funguje úplně perfektně. Jeden čas dokonce i Všeobecná zdravotní pojišťovna měla určitý balíček a proplácela hygienu. A tam bylo markantní vidět ten nárůst těch pacientů, jo? Že v momentě, kdy opravdu třeba i jenom část měli hrazenou, tak okamžitě šli a prostě chtěli absolvovat tu hygienu a šlo jim i jakoby o tu prevenci, i o to zdraví, aby prostě nemuseli k tomu zubaři, nemuseli na tu plombu, nemuseli na čištění kanálku a tak dále. Takže byl by to určitě perfektní krok. Jestli to tak bude a půjdu do toho, těžko říct. No. No, to ukáže čas a v podstatě taky, řekněme, síla argumentace té zástupců té profesní skupiny. Ale vzhledem k tomu, že tam není povinné členství, tak kdo za vás bude argumentovat? To je právě ten problém. Jo. Ta asociace, myslím si, že funguje celkem dobře. Ta se i snaží fakt jako opravdu spoustu věcí pro nás jakoby vyjednat. I teďka ty informace opravdu v podstatě mě chodí zhruba třikrát za týden upozorňovací mail, kdy je tam nějaká novinka, je tam nějaký souhrn, že fakt jako člověk třeba to nemá čas to sledovat každý den, co se kde děje, jestli byly nějaký online diskuze a tak dále. Takže oni potom udělají i souhrn a spoustu věcí tam oni řeší a snaží se fakt jakoby ty hygienistky, aby bylo, o nás bylo slyšet a i jako ty naše práva fakt jako podporovat. Jo? Ale samozřejmě je to o tom, že nejsme tam všechny, takže oni mluví za nějakou většinu, ale za nějakou část. A jestli budou mít nějaké významné slovo, to uvidíme. No, to, že vy nejste jenom dentální hygienistka v zubní ordinaci, ale také jste garantem oboru dentální hygieny na střední a vyšší odborné škole zdravotnice v Olomouci. Zde je velký problém. Zde je velký problém, protože všechny tyto školy, jak už jsem řekl, jich 13 nebo 14, mají pro své studenty určité penzum té praktické části těch stáží v soukromých ordinacích, eventuálně na klinikách. Jak teď s tím? No toho se děsím snad asi úplně nejvíc, protože nás čeká opravdu i třeba teďka už letní praxe, pokud je neletní, tak potom v zimním semestru další rok a tak dále. A myslím si, že to bude velký problém pro studenty prostě sehnat tuhle praxi, nějakým způsobem to zajistit a vůbec, jak on fakt říkám, nedovedu si představit, jak to budeme řešit. Protože je mi naprosto jasný, že ty zubní ordinace, když řeší teďka problém ochranných pomůcek sami pro sebe, tak vzít tam ještě studentku na 14 dní nebo na 4 týdny na stáž, tak ještě pro ní zajistit ochranné pomůcky a všechno, aby prostě proběhlo. A teď se nebavíme o tom, jestli ta hygiena prostě pojede nebo nepojede, i kdyby třeba tam zajišťovali funkci jenom třeba sestříček, což je pro ně taky velkým přínosem a tak dále, tak prostě v tomhle bude asi velký problém a zatím vůbec nedokážu taky odhadnout, jak to budeme celý řešit. A nehledě na to, že oni mají i předepsanou praxi přímo ve škole, kde máme zubní soupravy a tam to budeme muset vyřešit taky. No, protože na tu ordinaci samozřejmě, která je v té škole jako školní ordinace, kde mají praxi, budou kladeny rovněž zvýšené hygienické nároky a teď je otázka, kdo to zaplatí. No. To studium hradí si oni něco z toho studia? Hradí si běžnou částku poplatek, co se hradí na vyšší odborné škole. Což je naprosto zanedbatelný, jsou to 3 000, myslím, za rok. Takže to je úplně nic. Takže uvidíme, no. Uvidíme, co nám přijde z hygieny, jaké budou požadavky, co budeme muset splňovat. No a uvidíme, jak se potom k tomu postaví vedení, zřizovatel a tak dále a tak dále. Jestli budeme schopni to nějakým způsobem zajistit, anebo jestli potom se třeba budeme orientovat v té školní ordinaci opravdu hodně jenom na tu edukaci,
kdy nebude vznikat ten aerosol, nebo řekněme minimálně, a fakt jako tu prevenci, a všechno ostatní budeme hodně směřovat potom do těch soukromých praxí, ale říkám, tam zase nastává ten problém, jestli ty holky nám někdo vezme nebo nevezme, jestli budou mít oni, i když nám je vezmou, jestli tam třeba budou mít nějakého pacienta, který na tu hygienu přijde. No, to je otázka poptávky. Oni budou třeba perfektně komunikačně vybavené, ale kdo z té profese, zubní lékař nebo školy, kdo je bude chtít tady v tomto? Právě to je to, že teď nedokážeme fakt jako vůbec jako odhadnout, jakým směrem se to bude ubírat a jak to se dál bude vyvíjet. A jestli to třeba, když to úplně přeženu, si to úplně nezanikne, nebo nevím, netuším. Tak já si myslím, že to by byl obrovský krok zpět. No, myslím si, že každý soudný člověk by měl zvážit, co je ochoten investovat v téhle chvíli do prevence, co je ochoten investovat do záchrany svých firem, co je zdraví své rodiny a tak dále. Ale já myslím, že ten balíček finanční, který by měl být investován do té zubní prevence, by u těch lidí je tak minimální, že by neměli na tomto poli šetřit. My se snažíme dělat programy, které směřují, aby si lidé uvědomili souvislosti ústního zdraví se zdravím celkovým. A my teď potlačíme vlastně obor, který nám vychovává kauče tady v tomto duchu. No, doufám, že ne. Doufám, že budeme neustále potřeba a že opravdu veřejnost a i ti zubaři, ale myslím si, že jako z řad mladých zubařů, ale i těch starších, už ta hygiena si vybudovala svoje místo. A oni už dneska spoustu opravdu těch zubařů nechce pracovat bez hygienistky. Teď spíš jde o to, co nám přinese jakoby celkově ta situace a jak se k tomu budeme muset jakoby postavit, ať už z těch hygienických opatření a tak dále a jakým směrem prostě se to bude celý ubírat. Takže kdybych se měl zeptat, ta otázka sice tady jsem byla částečně zodpovědná, jak jste spokojena s opatřeními vlády, potažmo ministerstva zdravotnictví vůči vašemu oboru? Takhle. Samozřejmě z pohledu té ochrany mého zdraví a zdraví jakoby všech ostatních si myslím, že ty opatření asi jsou na místě, ale pokud to vezmu z té profesní stránky, tak v tenhle moment v podstatě já hygienu vůbec nevykonávám, takže tady po téhle stránce řekněme jsem bez zaměstnání v momentální situaci. A nikdo to, řekněme, neřeší. A přestože bych třeba i chtěla dělat, i ty pacienti by přišli, tak nemám k tomu možnosti, nemám k tomu prostředky, nemám ochranné prostředky od vlády, nemám nic, takže stejně tu praxi jako vykonávat nemůžu, což tam spatřuju ten největší jakoby problém. Samozřejmě musím počítat s tím, že ty pobídky od vlády jednou skončí. Že nastane situace, kdy vám řeknou, vyděláváte, postarejte se, přijde vám hygiena, jak to, že to nemáte zajištěno. A je to. Takže zde se budeme potácet mezi nařízeními a možnostmi. No a každopádně i z mého pohledu zubního lékaře ta situace pro mě není růžová, jelikož mám rovněž dentální hygienistku, kterou jsem nechtěl propustit, kterou v podstatě teď používám na pozici sestry, když sestra je na ošetřování člena rodiny, ale co dále, jak skončí, řekněme za 2-3 měsíce, pokud děti do škol nepůjdou v tomto školním roce, co budeme dělat dál, to je velká otázka. A co doma, jakým způsobem působíte jako dentální hygienistka v rodině, jste mentorem ve vaší rodině?
Snažím se. Neříkám, že vždycky všichni úplně přesně poslechnou, protože víte, jak to je, že když to vykládá maminka, tak to je přece maminka, že on to musí říct, většinou funguje, když to řekne někdo cizí, než ten rodinný příslušník. Ale mám teda dceru jednu, a takže tam se snažíme, aby opravdu to všechno bylo tak, jak to má být, a dohlížíme na to, aby opravdu pravidelně prostě zuby čistila. Teď dokonce před tou koronavirovou infekcí v podstatě dostala i rovnátka na snímací, takže řešíme ještě i tady tohle a doufám, že se nám to aspoň trošku daří. No. Já bych ještě nabídl třeba v rámci té dentální hygieny dentálním hygienistkám možný způsob ošetřování, který je zatím zubními lékaři nepříliš akceptován, a to je úkon preventivní pečetění fisur. Dentální hygienistky by se mohly teďka stát opravdu takovými výrobci, když to řeknu v uvozovkách, tady těchto preventivních úkonů, na které mnohdy lékaři nemají čas z důvodu ošetřování jiných pacientů, a s tím by mohli vlastně spojit ty své komunikační dovednosti, které by pak toho člověka přesvědčili, že tudy vede cesta. Tady, ano, to by byla samozřejmě jedna z možností, akorát, že tam už se potom dostáváme zase k té otázce, co hygienistka podle zákona může vykonávat jakoby sama, co musí vykonávat pod lékařským dohledem, což zrovna tenhle výkon je, a třeba u hygienistek, které mají svoji vlastní ordinaci, tak tam je to trošku jakoby problém. Řešilo se to i teďka, že jo, samozřejmě s vydáním nařízení České stomatologické komory a tak dále a tak dále. Ono, já si myslím, že po stránce hygienické budou samozřejmě nařízení přísná vůči těm praxím a vůči všem těmto, ale pořád v téhle chvíli mi chybí ten prospěch toho pacienta. Ještě víme, že toto je věc, která je prospěšná pro ty lidi, kterým můžeme snížit potřebu toho zubního ošetření, tak to udělejme tak, že spousta těch hygienistek je pod dohledem, aby to přenesli ti zubní lékaři na ně a řekněme částečně je zaměstnaný. Jo, já bych s tím neměla vůbec žádný problém. Já teda sama jsem zaměstnaná, jako svoji ordinaci nemám, takže v tomhle jako nevidím vůbec žádný problém a myslím si, že by to vůbec nebylo špatný. Jo. Ten přínos pro toho pacienta v dnešní době, myslím si, že jako z toho pohledu té vlády a té prevence, to oni zatím teď moc neřeší. Oni se snaží řešit hlavně tu ekonomickou stránku a samozřejmě podívat se z ekonomické, když se na to podíváme celý z ekonomické stránky, tak aby ten zubař tam měl hygienistku, která mu bude jenom edukovat, prostě víceméně školit jenom ty pacienty, aby věděli, proč si ty zuby mají čistit, čím si je mají čistit, a tak dále, tak ju tam platit bude asi dost neekonomicky, aniž ona by dělala nějaký výkon a tak dále a tak dále. A nedovedu si úplně představit, že by pacient jakoby takhle sám od sebe přišel s tím, že si takhle, jak my třeba dneska si popovídáme o tom, jak si má správně čistit zuby, čím si je má čistit a tak dále, a nechá nám tam nějakou určitou sumu. To taky si úplně nedovedu. Já si osobně myslím, že zde je vlastně prostor pro ty zdravotní pojišťovny, pro ty preventivní úkony. Osvícená tady v tom je třeba Vojenská zdravotní pojišťovna, která hradí jednou ročně to pečetění fisur dětem od 6 do 14 let. Myslím si, že každý člověk, který je ekonomicky znalý, ví, že ta koruna, kterou teď dá do té prevence, a pečetění fisur je jasná prevence, tak se mu mnohonásobně vrátí, stejně tak té pojišťovně. Nepojišťovně se to vrátí na tom, že nebude třeba plom, nebude třeba protetických prací a tak dále. Snažit se vypěstovat sílou slova a preventivními ano. výkony generaci, která ano, přesně tak, tohle nebude potřebovat. To by byla značka ideál.
Je otázka, jestli se na to bude, jestli se na to bude slyšet ze stran stomatologů a tak dále. Ano, a pojišťoven a všech, jo. Tam je spoustu těch prvků, kterým to musí se sehrát a dát dohromady. Protože stomatologie dnešní doby je stomatologie na obrovské, vysoké, špičkové úrovni se vším možným. A toto takové, řekněme, primitivní pro někoho je na okraji zájmu. Já bych asi tady tímto vám poděkoval za to, že jste přišla na naše sezení na křesle. Co pro vás můžeme udělat my? Nic mě nenapadá, jinak jsem takhle spokojená, takže jsem ráda, že jste mě pozvali, budu se těšit. Já bych byl hrozně rád, kdyby se třeba na ten podcast dívali dentální hygienistky a přispěli nám do diskuze svými názory, jak to vypadá u nich, jak se cítí a jaký mají na ten stav a na svůj obor názor oni. Protože potom může z toho být nějaký připomínkový názor. Tak už využijeme, že jsme v demokratické zemi, že zde máme zastoupení v poslancích či senátorech a můžeme nějaký komplexní návrh dát, aby to bylo slyšet někde jinde. Ano, může s tím i pracovat i třeba ta asociace, pokud bude dávat nějaký návrhy někam, že by se mohlo něco někde změnit a tak dále a tak dále. Takže by to bylo úplně super. Tak uvidíme. Uvidíme. Děkuji vám. Já taky děkuji. Thank you.